Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a máme tady další komentovaný replay, jelikož u toho prvního jste jednoznačně rozhodli, že z toho chcete sérii a chcete, abych ty replaye komentoval i dál. Někteří z vás by dokonce chtěli, abych komentoval i ty svoje replaye. Spíš budu komentovat vaše replaye, které mi pošlete. Já si myslím, že to bude takový zábavnější a že to bude takový lepší. Těch replayů mi přišlo opravdu strašně moc. No a my už se pojďme podívat, co tady máme pro dnešek. Tak a už jsme se přesunuli rovnou na bojiště. V dnešním replay budeme sledovat Petty s Potato z klanu Gary. I když tady ten replay mi zaslal jeho spolubojovník v četě Pepa Pepa 2013. Můžeme vidět, že tady Pety s Potato má dokonce na IS2 hvězdičku, zároveň na ní má i maskování. No a taky hnedka na začátek všímám si, že Pepa Pepa nemá IS2 na maximum vylepšenou, protože nemá na věži ten kulomet. Který byl rozhodně důležitý. No ale teďka, Nacházíme se teda na mapě Prochorovka, což je pro těžký tanky hodně špatná mapa. Zároveň ale tady jsme měli štěstí, tady ta četa měla veliký štěstí, protože má úžasný matchmaking. Na každé straně jsou jenom tři sedmičky. Takže já si myslím, že hodně dobrý. Navíc je tady spousty pětkových týrů, pár šestkových týrů. Uvidíme, jak si povedou. Asi se rozhodli, že pojedou buď do té vesnice, a nebo to vidím na ten kopec nahoru. Dal bych si trochu pozor, protože nepřítel má tři dělostřelstva. A i když to jsou dělostřelstva nižších týrů, tak můžou být hodně nepříjemný. Tady po sobě asi začaly střílet, nevím proč, kdo ví. Uvidíme, co se jim teda podaří tady zahrát. Vypadá to teda spíš na ten kopec. Asi to bude ten kopec. No a už spojenci přišli o první lehký tank a nepřítel taky. Takže je vyrovnáno jedna jedna, zatím se vyřazují vzájemně lehký tanky. Zatímco dělostřelstva tam střílej mezi ně. Což můžeme vidět tam, že spojenci mají vlastně ochromení teďka. Já se bojím, aby takovýhle ochromení nečekalo i naše IS-2, který je na kopec. I když teda ochromení od nich může dávat jenom jedno dělostřelstvo, ostatní na to nemají dostatečně velký dělo. No tak uvidíme. A co je tady na tom kopci vlastně může čekat? No pravděpodobně nepřátelský sedmičkový týry ne, protože nepřítel má jenom dvakrát oni a ty si nemyslím, že by sem vyjeli. Možná ten Challenger by se mohl přijet, ale jinak si myslím, že je tady spíš čekají šestkový týry, střední tanky a možná ještě ten Hellcat. To by neměl být žádný problém, pokud ten nepřítel nebude střílet tady z kolejí na J7. To už by pak problém mohl být. No objevujeme Škodu T25. První rána netrefila, no to je škoda, Ono i 2 je hodně nepřesná s tady tím dělem. Kdo neví třeba. Bude ještě čas na jeden výstřel? Nepřítel se z těch schovat, objevuje se další. M4, A3, E2. Teď by mu mohli dát. A neprostřelila, nebo spíš teda dala pás, no. Pepovi se podařilo prostřelit. A teď Pepu trefila zadu spojenec. A dělo střelcva jsem střílej, no. Nevypadá to zatím moc dobře pro ně. Oba dostali docela pěkně, i když Pepa jednoho doráží, takže má první zničený tank. A ah, Peti Petis po teď to znova netrefil. Štěstí mu moc nepřeje. Ale aspoň má asistenci, protože tam střelí spojenecký dělostřelstva a on má pravděpodobně nejlepší posádku ze všech tady. Jak tohle mohl netrefit? Když tam byla jenom taková jednička v tom zaměřovači. Ne, tak to byla smůla. To byla veliká smůla. Je vidět, že Peti se už to začíná štvát, protože jede blíž. Tentokrát teda trefuje, probí samozřejmě, protože ty šestky by měl prostředit bez problému, i tu pětku, co tam stojí. No ale dělostředstvo už po něm jde, samozřejmě. Dělostřelectvo ví, že se potřebuje tady těch sedmičkových tanků zbavit. No jeho spojenec v už je skoro zničený. to není moc dobrý začátek. To se moc nepovedlo. Vidíme, ale zase pokud by dobili tady ten kopec, tak by to až tak nevadilo. Chce se zbavit toho tanku, co už jí, to se mu povedlo. Zase ochromení od dělostředstva, opět. A to jenom jedno z těch tří může dávat ochromení. Teda myslím, kv 1 dneska dobře dostala zapálení, bohužel teda měla automatický jazdící přístroj, anebo hodně rychlý reakce. Tepa doráží, ono to je celkově docela dobrá tahle ta dvou IS-2, protože oni ty šestkový tanky nemají více jak 800 HP, pokud to není tok. Takže oni mu každý dají jednu ráno za 400 a společně ho můžou dorazit, což jsme i teďka tuhletu spolupráci přesně mohli vidět. Zatím je to teda 6-6, týmy jsou vyrovnaný, Naši dva hráči, který sledujeme, jak hrajou v půl v četě, už mají každý dva zničený tanky. A přímo ten, sledujeme, má 1139 poškození a 717 asistenci. No, ta asistence je hodně pěkná. Teď se jim ale možná podaří vlítnout přímo mezi dělostřelectva. Jako když liška leze do kurníku, paráda, jedno dělostřelestvo je mimo, druhý by se mohl podařit vyřadit narazem. A pár HPček mu zbylo, Teď by ho mohl dorazit, když by na jiné je jel. Doráží druhý dělostředstvo. A třetí nárazem, parádě. Všechny tři dělostředstva úžasně vyřešil a už má pět zničených tanků. No bohužel nepřítel se dostal na spojeneckou základnu. A navíc náš spojenec v Četě právě byl zničen. To je špatný. Petis má ale už šestý zničený tank. Co teď? Bude se muset vrátit zpátky, anebo může zkusit sebrat nepřátelskou základnu, ale to se asi nepovede. Nepřítel má navíc ještě ty dvě oni. Tohle není moc dobrá situace zatím. Škoda, že jeho spojenec byl tak rychle zničený. Byl to velký risk jet přes ten kopec, ale uvidíme, možná se to nakonec si platí. E, už nabíjí goldovou munici, protože asi očekává, že se střetne s těma oni, kde teda ty goldy budou potřeba. Nemůže si totiž teďka dovolit neprostřelit. Každá neprostřelná rána teďka znamená hodně. Cestě mu ale stojí OI experimentálně. no přes toho by se snad měl dostat. Zvláště si, že tam má nabitou goldovou munici. Myslím si, že kvůli němu už přebíjet zpátky na APčka nebude. Dostávají teda nějaký nadávky v chatu, ale... Možná, že jeden z nich mohl dát základnu, ale je mi jasný zase, že chtěli jít spolu. No tak, to oni tam sbírá tu základnu. Musí rychle. Dobrý, zasáhlo, prostřelo. Takže základna je teďka schozená. Teď je potřeba zbavit se toho tanku, co je u něj, to znamená o experimentálu. Toho by se mohlo podařit dorazit teď. Z se nám schovat za budovu. Oni už se otáčí předkem sem. Tohle nemusí prostřelit. A dokonce to zaletělo. No, ta IS-2 je hodně nepřesná na dálku. Zbavil bych se možná nejdřív toho experimentálu, protože ten neustále nasvěcuje tady petise. Dobrý, zasáhla a prostřelila. Ten experimentál tam vpravo. Ty chce nejdřív dorazit to oni, no. Tak. Dobrý, oni je jeho. Jevím se trošku, protože tahle ta rána mu zaletěla dost dolů do pásu, ale i přes tak to prošlo. Tak, teď se může zbavit ojička, bez problému. A pak ho tam čeká Challenger. Tak zbav se už toho ojička. Výborně. Helket teda ze zadu neprostřeluje, docela smůla. No a teď už tu máme toho Challengera, který může být taky dost velkou hrozbou. E Ty už má 8 zničených tanků. Výborně. Challenger dostal pás a ještě k tomu prostřel. A z boku někde přilitla rána od oni. Dobrý, Challenger je mimo hru. Teď je potřeba schovat se, než přestane svítit. A potom to oni nějak společně dostat. Přebíjíme samozřejmě zase na goldovou munici. A dám, že na toho Challengera jednou vystřelil AP. Nejsem si teďka úplně jistý, nevšiml jsem si. Oni tam stojí dost blbě. Mohla by se podařit ta rána? tak nevíme, jestli prostřelil. Doufejme, že jo, protože potom už by oni bylo na jednu ránu. A všimněte si, že tak nějak už to zbývá jenom na Petisovi, protože t jedna Heavy, pětkový týr, má jenom 24%, takže i ten nepřátelský Helket ho může dostat na ránu. A ještě tady máme teda dělostřelectvo, no. To ještě něco málo může zvládnout. Uvidíme. Uvidíme, jak si povede. Rozhodně bych u Petise doporučoval mu počkat. Než. A ah, sakra, ta jedna heavy je pryč. Tak předtím ta rána neprostřelila, tak teď máme šanci. Oni se otočilo bokem. Stejně neprošla. Jak to zaletělo do toho předního pancíře? Taková smůla. Petis musí jednat rychle, protože se sem blíží Helket. A jestli sem přijede, tak ho může si zadu dostat. Zou neprostřelila. No, tohle už vůbec se vypadá dobře. Navíc nám dochází na boje. Poslední dva goldy. A jestli goldy dojdou, bude se muset oni dostat do boku. Helket už je tady. To se nemělo stát, teď můžou obavit a pety se dorazit. Helket neprostřeluje. Petis netrafuje! ne, ne, ne. A teď dostane asi za hodně. Sakra a Helket mu dal posledních 29 HPček, no tak to už je konec. Konečně jsme prostřeli. Zezadu. Ne, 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 oni stihne otočit to dělo. Oni to hodně pokazil teďka, že promáchnul. Výborně, tady jsou doráží. A navíc oni se mu postavil tak, že se na něj může schovat. Konečně, grille pěkně pomohlo. Pojď, jo, skvělá rána, skvělá rána. Zasáhnul ho, a tím ho doráží, díky tomu vyhrává celou bitvu, no tady ten konec byl hodně napínavý, protože chvilku jsem si už myslel, že je to prohraný, když netrefil toho Helketa vedle a najednou to oni vyjelo i ten Helket a oni ho prostřelili, teda čekali jste, že to vyhrajou, já jsem si myslel, že už je to prohraný, rozhodně gratuluju, Peti s Potato, 10 zničených tanků, Pepa Pepa, do vás zničený tanky, což jim zajišťuje i medaily, zásadní přínos začetu. Takže gratuluju, výborná hra, měli jste teda hodně velký štěstí, ale i o tom štěstí ta hra je. Gratuluju. No a tady už můžeme vidět výsledkovou tabulku, kterou nám dokonce taky zaslali. No a co to tady teda máme? Vzorný tankista hrdina, samozřejmě spousty nějakých menších medailí, potom tady máme dvě epické medaile, Jedno bude za hodně zničených tanků, druhý bude za nejspíš dělostřelectva, nejsem si teď úplně jistý. Pak tady můžeme vidět ten zásadní přínos, samozřejmě za 12 zničených tanků, včetně válečník, velká ráže, ocelová zeď, spojenec a ještě nějaká poslední medaile. Ta teda teďka nevím, co to je zase, takhle na ty medaile úplně neznám. No a vydělal 58 504 kreditů. To je ale bez toho, aby zaplatil opravy a zaplatil munici. Reálně teda asi až tak moc nevydělal. Ale co ho asi zajímalo víc, jsou zkušenosti, protože získal 5561 zkušeností. A to je naprostá paráda. A zároveň jako bonus získal 12 bonů. Dokonce tady vpravo mu to doporučilo. Vynikající výkon, blahopřejeme ke skvělé bitvě, opravdu parádní bitva. Vrátili jsme se zpátky do garáže, blížíme se pomalu na konec tohohle videa. No a jak jste sami rozhodli, replay můžete posílat dál na můj e-mail, který vždycky najdete dole v popisku ale snažte se mi ty replaye posílat z aktuální verze, protože mi někdo z vás poslal i replay s IS7, myslím na Fjordech a nedalo se to ani přehrát, protože to byla stará verze a to je škoda, snažte se opravdu vždycky s té nejnovější verze, co to jenom jde. Z tohohle je to ale už teda všechno, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, nebo i lajkem. Pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě ale můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Nezapomeňte se přidat na Facebookovou fanpage, která bude dole v popisku. Občas tam něco napíšu nebo přidám nějaký obrázek, tak ať nic neprošvihnete. Napište nějaký superový komentáře, napište, jak se vám tady ta bitva líbila, co si o tom myslíte. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau.